V minulém videu jsme zkoušeli postavit největší bunkr, který je u nás doma možný. Vylajkovali jste nesmyslně video a proto si dneska budeme losovat, kdo kolik bude mít peněz na to si postavit vlastní bunkr. Každý bude mít pouze hodinu na to postavit ten nejlepší bunkr, který dovede, a vy v komentářích rozhodnete, kdo ho měl lepší. Ale počkat, ještě předtím než začne video, zanech nám tady odběr. Stačí dole zmáčknout to červený tlačítko a hrozně nás tím podpoříš. Takže běž dolů a zmáčkni ho. A jestli si dal teda odběr, tak už můžeme jít na video. Jdeme na to. Jak už jste slyšeli ve voiceoveru, jsme zpátky tady a dneska si budeme losovat o to, kdo kolik bude mít peněz na to postavit lepší bunkr. A můžeme samozřejmě používat i věci odsud. Jo, můžeme používat věci odsud normálně, ale peníze jsou jak kdyby výhoda navíc a můžete si vylepšit svoje stavení. Takže to znamená, že my si postavíme bunkr a vy potom v komentářích, je tam komentář, Charlie nebo Albi, ten kdo bude mít víc lajků, tak vyhrál a bude muset potom dát nějaký trest. To ještě potom vybereme. A protože na minulém videu padlo víc jak 20 000 lajků, kde jsme stavili dětský bunkr největší tady v tomhle obýváku, tak dneska jdeme soupeřit my dva proti sobě. Kdo losuje první, Albi? Jdi takhle čepec. A losuji já první. Dobře. Při tom, co se stěhujeme odsaď, tak už nemáme misku ani, takže musíme losovat z čepice, takže paní musíte vylosovat. Litr? Litr je dobrý, litr je super. Wow, litřík, dobrý. Kámo, já jsem dostal napětý, nechci mít kilo. Tak to je litr. Ne, to je 10. To je 10 tisíc. To je 10 litrů, vole! Jo, vole, tak postavím hrát, ty zra... Kámo, desítka. To jsme tam ještě neměli, vole. To jsme neměli, vole, to ještě něco. Kupuj merch. V popisku videa. Tahle investice bude real. Jdeme na to. Chceš koupit za 10 000? Ty vole, nevím kam, cokoliv. Všechno. Všechno, vole. Teď vrčíme do obchodu, jdeme nakupovat. Tak jo, už jsme v obchodě a začínají nákupy. Už tady začínají svátky a tady ty vole je tolik lidí, ale nikdo neví z nich, že já tady mám budget 10 000 korun. Takže jdeme utrácet. Jsem momentálně v sekci, která nesmí chybět v mým bunkru, a to jsou fucking polštáře. Takže pobereme co nejvíc polštářů a dek, ať můžeme udělat ten nejlepší bunkr. Modrý polštář, beru. Cože? Červený polštářek, beru. Cože? Zelený polštářek, beru. Tak jo, mám tady krabice, deky a LED pásky. Vyrážíme dál, máme toho hodně, ale furt máme ještě tak 8 000 budgetu. OK, už jsme doma, dorazili jsme, nakoupili jsme, K utratil 10 000, já utratil na celý litr. Kolik jsi utratil? To je nereálný, bych si to musel koupit Partistan. No já jsem utratil 2500, něco takovýho. Tak já mám to žobrák, mám možnost utratit 10 litrů, teď jenom 2,5. Každopádně, já jsem si koupil jednu věc, jenom jednu, utratil jsem reálně 750 korun, uvidíte za co. A my se momentálně teďka můžeme teda pustit na stavění největších bunkrů v České republice. Stavění svých bunkrů a pak to budete hodnotit, takže v komentářích furt můžeš hodnotit, kdo má lepší bunkr, jestli já nebo Albi. Jo, a já jsem si tady nakoupil plno věcí a budu to dělat ze svého pokoje. Albi to bude dělat asi tady, že jo? Ty budeš dělat tady. Tady. On to bude dělat v obýváku, já jdu do svého pokoje. 3, 2, 1, rozdělujeme se. Máme na to jenom hodinu, jasný? Jednu hodinu. Takže jo, 3, 2, 1. Okay, jdeme na to. Takže první věc, teda musím poskládat nějaký důležitý stavení. Což by mohly být nějaký židle. Beru židle. Hlasím za chvilku, až tam naskládám všechny věci do obýváku a až budu mít poskládaný plus minus, z čeho chci stavět. Tak jo, máme hodinu, teď uběhla první minuta. Jsem ve svém pokoji, z tohohle pokoje musím udělat lepší bunkr než Albi. Co tady máme, co potřebujeme? Potřebujeme židle určitě nějaký deky a to je možná všechno. Já tady mám ten pokoj úplně uspůsobený na to, abych tady udělal velký bunkr. Takže jdem na to, jdeme teďka vytřídit věci, co tady mám, protože tady mám bordel a ten potřebuji dostat ven. Takže co uděláme, tady mám postel, tady bych si chtěl udělat posezení, tady jsem si koupil tyhle krabice z IKEA, s kterým udělám vchod, tady takhle bude vchod, tady bude takhle kdyby místnost a tady by mělo být posezení. Tak jo, jdeme schromáždit co nejvíc věcí, potřebuji teda deky, jdu si pro deky. Deky mám, teď potřebuji izolepu. Rivalita! A pak
Jakob. Izolepa. V tomhle baráku něco najít je nesmyslný. Hledám izolepu a nikde nic, ty vole. Potřeboval jsem izolepu. Mám kousíček úplně jemný. Jdem na to. Ha. Kupuj merch, popisku videa. Začneme krabicema. Sakra. To vypadalo většinou obrázku. Tím dá se neprolezu, co? Nebo možná, jo? Dělám takovouhle sestavu, teď přesto natáhnu deku, tady dám takhle deku, ať je prostě vchod po zemi. Plazí se jak had. Tohle bude skvělý. Dobrý, super, myslím, že jsem ready, mám tady všechny věci poskládané, mám tady židle. Tady vedle se mám ještě jeden oranžový gauč, který bych chtěl do toho zapojit, protože je hodně pohodlný a myslím, že by to mohlo sloužit jako nějaká taková rádoby postup, protože se mi nechce tahat s tou extrémně těžkou matrací, co mám. Fakt, že jo, jsem nedělal takhle těžkou matrac. Kdybyste chtěli, dole v popisku můžete kupovat tenhle ten merch, buď beta, PMS, to už je vlastně jenom můžete nás podpořit, jsou teďka Vánoce, takže kupte něco pod strmeče, něco hezkýho. Nebo svojí holce, nebo svým kamošovi, brákovi, sestře, tátovi, mamce, komukoliv, kup nějaký pěkný merch. Díky moc, pojďme na video. Tady máme. Nevím, co je v té krabici, já si to ani nechci vědět. Ale předpokládám, že v tomhle tomu dorazil Mac. Zaděláváme první věc, co jsem si koupil. Přijal jsem přes postel. Vzal jsem si ho, protože má 2 metry. Na 2 metry je to hrozně lehký. Takže z tohohle budu dělat střechy. Wow, skvělý. Yes, sir. Základní stavbu. Tohle bude vchod, ty tady musím takhle spustit ještě deku, potom ten tady takhle prolezete, tady by mělo být TP a tady takhle posezení, uvidíme. Normálně se u toho potím, takže vstup tady takhle přes krabice, to osvětlím krásně a teďka jsem tady udělal stavbu tady takhle a teď ty celý dvě stavby musím tady propojit tím středem, no. Takže to bude ještě prácička teďka, no. Ale jsem na to zvědavej, to bude skvělý, až tady budu plazit to úplně, takže jdem na to teďka. No, ok, vypadá to zatím nějak takhle. Jakože, systém to má, ještě musím teda vymyslet, ale má. Vypadá to zatím v pohodě, myslím si, že tady nějak by mohlo být to místo na spaní. Tam by mohl být takový ten osobní prostor, kde ještě hodím tuhletu věc, kterou jsem si koupil v IKEA, kterou možná ještě nevíte, která je. Možná jo, kdo to vypozoroval, tady to mám pod tím přímo ukázané. No, každopádně tak nějak zatím vypadá můj bunkr. Ještě máme plus minus půl hoďky. Fresh. Když něco děláte na čas, stojí to vždycky za hlavu. Pane bože, celý mi to tady spadlo ten vchod. Já se na to můžu vysvět, ty vole. Celý mi to spadlo, že jo. Teď se mi to ještě, no pojď, odlep se. Na dobr... Tak jo, jsem uvnitř toho bunkru. Jediný, co potřebuju, tak je zvětšit tady ten strop, ať tady nemusím se krčet, ale i když to můžu sedět tady, ještě úplně největší věc je rozbalit polštářky, rozmístit světla. A jsme ready. A zasnout v této místnosti a uděláme se tady krásný. Tak jo, jak jsem přetransformoval můj pokoj, jo. Tady takhle, jak jsou ty dveře, je vchod, kterým vejdete, nepůjde nic vidět, prostě bude tam se podlíst. Tady je takhle chill room s pouštářkama, je to nějaký jeden stativ uprostřed ještě, aby to tam hezky drželo a jsme ready. A světla ještě rozmístí teda. Tyjo, takhle jsem si hodně dlouho nemákl, musím si tady otevřít okno, ale mám. Tady umřu. Ty vole, takhle to tady vypadá. Vždycky dostáváme po celém deku uňatou a jdem rozdělat ledkový světla. Tak jo, máme jedny světýlka, teď jenom potřebujeme druhý, ale to tady jinačí střela. Hotovo, chcete to vidět. Pokud tady padne 30 000 lajků, tak budeme soupeřit o to, kdo udělá lepší bunkr, ale v lese. To byl Karel a říkal, že prý to mám nějaký provizorní, tak jsem zvědavý, co ukáže on. Každopádně, máme tady tuhletu srandu, doufám, že to nejde vidět nikde. Pojďme si ukázat, co jsem teda nakoupil za 750 Kč, bylo to potřebný, bylo to zbytečný, hlasujte dole v komentářích. Ještě teda budu muset poskládat, ovšem, blíží se Vánoce, koupil jsem stromek, je plastovej, je umělej, není real. A až pojedu domů do Mikulova, tak doufám, že bude tam real stromek a ne tady takovýhle nekvalitní. What the fuck? Vypadá docela kvalitní. No to už jsem utrhl kus ozdoby. Dobré, jdu rozbalit teďka stromek, potom se vracím zvláštění, jak to mám doskládané. Zdá se to jako hodně jednoduchý to poskládat, každopádně je to docela složitý. Už to tak nějak jako skládám dohromady, ovšem každou tady tuhle tu větvičku, tak musím potom ještě rozdělat a tohle, mám tady ještě jeden takový
na určení. Takže to bude docela vysoký stromek a jsem s tím docela spokojený na tím stromkem. A jsem zvědavý, jak to bude vypadat ten výsledek, protože mám ještě v plánu takovou malou k tomu, která se tam bude úplně hodit. Mám tam vlastně světlo, notebook a projektor k tomu ještě budu potřebovat, takže uvidíte. OK, na záběru to vypadá, že tam to je bílý nebo nějaký žlutý, ale je to zelená barva. Každopádně, tady je stromek, tady nějaké celkové obložení toho, jak to má vypadat. Tady je vstup, tady máte pěkně napsané Merry Christmas, krásné Vánoce a vnitřek si ukážeme, až když tam nechám vyjít Káju, ať se máte na co těšit, ať to vypadá hezky. A Kájo, jak jsi na tom? Už je to jedna minutka, kluku. Já už jsem docela jakože hotov, no. Docela? Pak na to minutku. No, jsem v pohodě. Já teď to jdu ukázat lidem akorát. Tak nenecháme se rovnou, že to budeme ukázat, když to? Když si to budeme ukázat spolu? Tak pojď. Takže první já, jo, za tebou. Já, pojď. Cool. Dobré, tak jo. Kluku, tohle je vstup, jo? Tohle. Jo, jo, jo. Jo, takže si rozlámu kolena hnedka, když vidím, že tam na zemi nic není, žádný kuberce, no tak? Ty se tam nevlezeš. No. To je dělaný jako pro mě, chápeš? Aha, takže to je nelogický. Ne, takže to je logický. Jasně, chápu. Kompatibilita na nule, rozumím. Tady takhle prolezeš a se prostě uprostřed, chápeš? A to je všechno? A tady v tom prostředku si prostě čiluješ a děláš všechno, co potřebuješ. Máš tady světýlka, vole, máš tady jídlo, máš tady, vole, svý polštářky. Když chceš spát, takhle se natáhneš. A to je všechno? Vlastně, vole. To je všechno tohle. Tak pojďme asi dolů, no, jakože. Není všechno, vole, tohle je nejlepší bunker v tomhle životě. Je mi tě líto. Hej, kámo, mě se to třikrát rozpadlo, takže já jsem rád, že jsem to složil takhle. Ale vypadá to hezky, kámo, jakože, je to útulný, no, jo, jo. Asi tak. Jakože za hoďku se nedá nic moc jako víc plácat, každopádně, abych se vrhnul asi dolů, co. Hele lidi, berte v potaz o to, že on měl dole prostě výhodu, že měl obývák, jo. Jasný. Takže jelikož měl obývák, měl gauče a všechny tady ty věci, jo, OK, já jsem si to tady stavil sám celý. Jo, já jenom chci, aby jsme si upřesnili to, že jsme to měli skládat všichni dole v obýváku a on sám řekl, já to budu skládat dole, takže měl stejné možnosti jako já. Naopak jsme si řekli, že by to mělo být stejný. Měli jsme stejné možnosti každopádně, takže netřeba se hádat. Kajo, pojďme dolů. Na to, že měl 10 000, jakože musíme uznat, že 10 000 a udělal tohleto. Víte, to je úplně, vidíte to? Teď se to sundalo, aniž bych na to šáhl. Kajo, pojď. Jak si to drží? Ne, já... Aby mu to nespadlo. Aby to nespadlo, spíš abys něco neviděl. Tohle je mý království. Věř dovnitř, pane. Kama, prosím tě, tady, má. Tady je vstup, tady máš šťastný Vánoce. Hezký Vánoce, Kájo, ti přeju tady. Merry Christmas. Hezký Vánoce, Kájo, a hezký Vánoce všem, co sledují tohleto video. To je všechno. To není všechno, věř dovnitř. To je všechno, vole. Máš tam pěkně, vole. Jak ty říkáš, místo na chill, přímo tady, kde leží. A přímo tady máš mezerník, ty pěkně jede krb. Pěkně zvůček z krbu a vedle toho máš vánoční atmosféru, vánoční stromeček. Jenom bych chtěl podat, že dívej, koukněte se na něho. Se musí plazit, jo. On se musí plazit jako voják. Já jsem tam šel po kolenách, to za prvý. Za druhý, není to kompletně zastřešený. Tady je díra. Bunkr musí mít zastřešení. Ten stromeček je tak velký, že potřebuje na to, aby se semka vešel, potřebuje prostor. Chápeš? A nemůžeš prostě, vole, přírodě, vole, neporučíš. Přírodě musíš dát prostor, aby mohla růst. Chápeš? Příroda potřebuje prostor růst. Já tam mám světýlka, já tam mám všechnu aparaturu, mám tam prodlužku, tady nic není. Tady je to prostě bezdrátový celý, protože tady nic není. To je moderní, to je Pojďme si to trošku zrekapitulovat. Pojďme si říct každý výhody svýho stavení, jo? Já řeknu teda z první moji výhodu. Tohle je bunkr s vánoční tematikou, tohle je prostě bunkr, který má spreadovat čistě jenom radost. Můžete tam lehnout, má tam akustickou pěnu, můžete tam zpívat vánoční koledy a nikdo vás neuslyší. Prostě krása, má tam dokonalý zvuk. Pro hudebníky, pro kreativce, jako jste vy, co to sledujete. Další výhoda tohoto bunkru je, že to je v prostorném obýváku, nemusíte se tam plazit jenom ze jednoho směru, můžete si otevřít, tady si to otevřete, můžete vejít tam té strany, otevřete, vejdete, vyskočíte z vrchu a spadnete přímo sem. Krása, nemůžete prostě lidem říct, a tohle je jenom pro balí lidi. Vůbec. Prostě pro všechny velikosti. Takže pojď teďka, Kájo. Ty prodej svůj bunkr. První pohled, dívej. Víš, jak to nádherně svítí? Tohle se u tebe v životě nestane. Ta atmosféra je úplně někde jinde. Když už teda budeš chtít spát, můžeš se vyspat v něm klidně, protože se tam vždycky vlezeš. A tady je tvá nádherná útulná postel, do kterých se schumláš, víš? A můžeš k ní klidně spát, takže žádný prostor neobýváš. Ale na tohle si měl 10 000 korun, kamaráde. To měl, ale to neznamená, že musím využít všechny. Já jsem utratil 2 500 a to mě stále. Deky, světla,
a tři. Měl 10x takový možnosti a postavil takovouhle hru. Dolů do komentářů, hlasujte pro Karla. Charlie tohle vyhrál, protože má světla. Má to celý zastřešený. Můžete se dívat tam uprostřed. Vidíte ten výklenek, to je obloha. A co má on? On má otevřenou střechu. Na co? Koukáte se do stropu? Na... Každopádně mý promo věnuji jenom pouze a to našou merči. Kupujte si tenhle merch, aby si Kaja příště mohl dovolit víc než 2,5 tisíce během toho, co si vybral 10 tisíc korun. My se s váma loučíme, dolů do komentářů se běžte podívat, budou tam dva komentáře, bude tam Albi, bude tam Charlie a vylajkujte nejvíc ten, který si myslíte, že měl nejlepší bunkr, lepší než ten druhý a v příštím dílu udělá si nějaký trest. My se s váma teda loučíme, mějte se hezky a servus! Servus!